Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára Melíšková. Pardon, Klára Melíšková, známá herečka, vy se taky nějak znáte? Ne, teď jsme se v zákulisí. A vy jste říkala ahoj, ne? No, mně už tak jako přišlo, že se známe jako delší dobu, jak už jsem... Jste Radek, že jo? Jsem, no. Jak jste si říkal? Jak jste tady... Pardon, máte tady... Blas. Jo, ne. Teď budu podezření. Udělejte si, Kláro. Teď, aby nás nepodezřívali, že se známe ještě dní. Ne, jako. ne. Jak jsem tě slyšela právě vyprávět, tak už mám pocit, že... Já tě znám podle i vidění právě, tak najednou se to všechno začne spojovat. Já koukám, že ahoj, já jsem si říkal, tak oni se znají. Ne, já možná, jak jsem nervózní, tak jsem mu začala týkat. No, ale jemu to nevadí, že ne, Radku? Mně ne, ale u vás to vypadá, že žárníte. Ne, já jsem jenom vytřeštěný. Ne, protože si tady připadám takovej navíc. Znáte? Jako vyměníme se. Jako jediné, to ne, to nechte takhle. Ale ta Klára Melíšková, známá česká herečka, my už jsme se tady jednou viděli a vy jste tenkrát popisovala, že máte takový zvláštní druh nervozity, když máte mluvit o sobě, že jo? No. Jo, a to pořád máte? Je to lepší. Jak stárnu, tak je to lepší už, no. Jo. Jako v jakém smyslu? že už jsem jakoby víc otrkaná, jo. Tak tím pádem už ta křeč jakoby v tom obličeji třeba není tak velká. No, aby jsme to připomněli, vy jste říkala, že dostane takovou křeč do obličeje. No, mě začne cukat obličej takhle, když se začnu třeba smát a vlastně to není moc vtipný ta situace. Tak se začnu v tu chvíli smát, i když bych se smát neměla, protože chci zakrýt tu trému, tak dostanu takhle křeč, takhle mi začne cukat jako pusa a já se právě musím takhle chytnout. No, a říct to, ono to odejde pryč a já se můžu v klidu potom povídat. No, ale my se tady teďko podíváme, máme tady ukázku, myslím, posledního filmu, v kterém jste teď hrála. Ano. A já jsem si všiml, oni vás hodně obsazují do takových zvláštních rolí. Nevím teda, tohle jsem samozřejmě ještě neviděl, to teprve půjde do kin. Anděle všedního dne, že jo? Ano. Co tam hrajete, Anděla? Ne. Ne? Hraju paní, který... No, to bylo řekl. Já fakt nemůžu. Už kvůli Marijine. Už to skoro napadlo i jí samotnou, Ilmu. Ester to napadlo? Neměla sex už 3/4 roku. Kdy víš, že Karel po něj túží a že je tiež nešťastný? Nekoukejte na mě. No, ale jinak oni vás obsazují hodně na takový zvláštní jako typy žen trošku, ne? Co, jak to myslíte zvláštní? No, pro mě, může mi připadat takový zvláštní, že to nejsou takový ty maminka, takový ty, vždycky je to taková žena, která je malinko jako... Cákla jako, nebo jak? Cákla jste řekla vy, ale jako posunutá, ne? Posunutá trošku, jako že vždycky... A jak posunutá? No tak mě nevyslíchejte tady, já se vám to nabít jenom jako... Jako... Já nevím, jak posunutá. No ne, takový, jsou ty role těch běžný ženský role. Maminka, teta, sestra, manželka. To. A u vás je to vždycky ještě spojený s tím, že je ale trochu jiná ta ženská. Měl jsem takový pocit. Vy ne? Hmm. No tak jako bych to neříkal, dobře. A na druhou stranu, vy jste jedna z mála hereček, si myslím, minimálně teda ve své kategorii věkový. Co vlastně má ještě praxi s jiným oborem než s herectvím, že jo? Vy jste pracovala ve směnárně, nebo co jsem koukal? No, já jsem to dělala spoustu, než mě vzali na školu. Vy jste šla do té směnárny z jaký školy? Vy jste tam šla? Já jsem tam šla z gymnázia. Potom, co mě nevzali na nějaký vysoký školy, tak už jsem si říkala, tak já už dál nemůžu takhle, jako musím něco dělat, musím se nějak živit. Do směnárny, no, a pak? Pak jste prodávala něco?
Pak jsem... Jo, já jsem prodávala v zelenině taky půl roku. U tatínka v zelenině jsem prodávala. U tatínka to bylo asi ostrý, ne? To bychom měli říct, že byste z takový tradiční rodiny, že jo, pěstitelský, nebo jak se tomu říká? Ze zelinářský, ano. Za no. komunistů jsme pěstovali, pěstovali jsme zeleninu, pak jsme to jezdili prodávat na trhy. Na tom byli dobře, za komunismu. Byli jsme na tom dobře, no. No jo. Tam máte nějaký statek prý, nebo co? Bydlíme teď na statku s bratrem, ano. Já. No tak to šlo pěkně. No my jsme zase si jezdili kupovat na ty trhy. Pak jsme zase jeli domů, když to bylo hodně drahý, tak. Ale to pamatuju, to byly takový ty u té cesty do Prahy. My jsme jezdili i na Pankráci, pamatuju, že jsem s maminkou, ano. A že u mě jednou nakupovala třeba Květa Fialová. U vás? No, to jsem vůbec netušila, že kdy budu něco hrát, že budu herečka. A uměla jste to prodávat, jako? Uměla, no, mě to bavilo. A malinko to švihnout na váze, nebo ne, tak? Ne. To jako bylo zakázané. No, já... Nevím, co bych na to říkala. Jo, já některý ty triky znal, to bylo to závaží na váhu, obalený leukoplastí. Předával sáček a zároveň to závaží na tu druhou stranu, že jo? Já to znám taky, ale na tohle já vůbec nemám. A musela jste to umět. Bang, to musel být jeden pohyb. No. Bang. Jo. No a co jste ještě dělala? Tak směnárna, prodávala jste? Pak jsem chvíli učila na základní škole angličtinu, jo. Což bylo pozoruhodný, protože já jsem v té době moc neuměla anglicky. A vůbec nechápu, jak jsem si to troufla. A to jsou krásný časy, který roky to byly. Já bych si to teď vůbec netroufla, ale bylo to, já nevím, to mě bylo 19, což je nějaký rok, já to neumím spočítat. To nemusíme, no to je jedno, ale to byl ještě komunismus, nebo ne? Už ne. Jo, to byla ta doba, kdy se všichni radovali, že se učí anglicky. No, takže úplně nezjišťovali, že se zjišťovali, jestli... A vy jste chodila třídě hello, how are you? Ne, já jsem měla hrozně hezký vztah s těma studentama a oni mi, já jsem učila čtvrtou, šestou a myslím, že osmou třídu. A tak jako já to vůbec nechápu, já jsem musela být v nějakým jako prostoru, protože oni byli z toho nadšený, mě to teda taky bavilo si s nima takhle povídat. A oni, já jsem tam teda zaskakovala za nějakou těhotnou paní učitelku a oni asi... Myslím, čtvrt roku nebo po půl roce, oni mi pak přinesli kytičku a říkali ty kluci, ty osmáci, a paní učitelko, můžeme vám dát pusu na rozloučenou. A ta paní ředitelka koukala, říká, to se tady ještě nestalo. No to všechno, než zjistili, že se nikde nedomluví. Byly nádherný hodiny, ale neznámého jazyka. Pak vyrazili do světa a od té doby na vás vzpomínat. Já doufám, že to dohnali na střední. Ne, tak to je pravda, to školství se sbíralo úplně znovu z popela, takže oni vzali kde koho. A vy jste řekla zaprvé, že umíte, tam nebyl, kdo by vás toho vyzkoušel. Ne, jako já jsem jako trošku uměla, ale nebylo to úplně, jako, když si teď na to vzpomenu, ne, když si teď na to vzpomenu, že jsem měla tak jako drzost tam mít prostě... Já vím, ale vy máte v sobě takový zvláštní rozpor. Vy jste byla na jednu stranu strašně stydlivá, přitom jste šla na herectví, že jo? No. Vy máte v sobě tyhle ty, že jdete tam na tu stranu? No, já mám pocit, že právě díky tomu nějak jakoby kompenzuju, nebo to, že jsem se takhle rozhodla jít dělat to herectví, tak tím vlastně na tom pracuju. Na té stydlivosti, protože to je strach, že jo? Stydlivost tu je prostě strach. No, je to tak. No strach, no tak. No je to... No tak někdy je to takový jako, ani ne strach, jako trapas nebo pocit takový, jo, znehodnocení. Ne strach úplně, ale... Znehodnocení? No. A tak mi dejte nějaký příklad. To vypadá, že jsme zaučili do nějaký terapie tady, nebo... Mě to vždycky zajímá, jak to myslíte. Vás to zajímá, no. No a teď bych to tady nerad jako vyhřeznul s tím. No, ale tak na druhou stranu já, samozřejmě každý se stydí a tu míru má jinou, že jo. No, ale já jsem nikdy zase neměl to, že bych nemohl hrát kvůli tomu, jak bych se styděl. Ale já hrál už jako dítě, došli se mnou, mě se na to nikdo neptal, jestli se stydím. A proč jste šel hrát teda? Já teďko budu vám otázky dávat sám. A když se mě vyptávejte potom.
se můžem sejít a tam se mě budete moc vyptávat vy, ale tady jste vy hostem a lidi jsou zvědaví na vás. Jo, dobře. No, ale je to zajímavé, protože lidi, co se stydějí, tak řeknou, to já bych nemohl. A pak je takovýhle typ, jako vy, že naopak jde proti tomu. A dneska už se nestydíte, ne? Stydím. Stydíte? Stydím, no. Třeba teď tady s vámi mluvím a furt mám takový jakoby vnitřní třes. A to už je zároveň štěstí, ne? Pocit. No, štěstí to právě úplně není. Není, ne. Ale je to a zároveň my s vámi tady jako dobře. No, to jsem rád. Jako... Těšila právě. Tak no, já na vás taky. Si říkal, budeme se spolu stydět zase. Zeptám se, jestli má ty křeče ještě. A tak, že už se trošku známe. No. Můžeme si dát i víno, chcete víno? Já nepiju moc víno, ne. On tady taky vodu, sedí. Já si dám vodu, teda tady vidím. Můžu si dát vodu? Vodu vám dám. Budiš, hele. A vy se taky stydíte teďko? Ne, teď ne. No, že jste... To je jediné místo, kde se nestydím, je tady. Ale než jsem sem došel, to jste měla vidět. Ale, no tak znáte to, člověk se taky většinou stydí někde, kde se cítí nepatřičně, že jo? Já jsem teď úplně myšlenkama zabrusila někam jinam. Já jsem to na vás viděl, že jo? No. Jsem si říkal, ta odpadla teďko, no. Právě, že neodpadla, ne. Jenom mně se to právě takhle stává, že já zabrousím někam jinam a přeslechnu, na co jste se mě ptal. Ano, to mám takový děti. Dokonce 3 z těch 4 synů. Že já řeknu, pojedeme zítra do Poděbrad, a první řekne, kdy? A druhý řekne, kam? Jo, tak tohle se děje mně, ano. A třetí pak řekne, co? Takže... Na to musíte mít nervy a hned prášky. A já vždycky říkám, kupte si magneťák, nahrávejte si mě a pak si to... A třeba v civilním životě máte taky někde silný pocity studu, jako v soukromém životě? No, někdy, když někam jdu poprvé. No, ale většinou ne. Třeba do obchodu se nestydíte. Ne, vlastně ne. Když tam stála u dveří a... Ne. Tak to už nemám. Já jsem to... Už to jste měla? No, to měla jsem to. Jste to měla, že jste jako prošla okolo jenom? No, když jsem měla si o něco říct, nebo... Já nevím, když jsem byla malá, tak jsem, když jsem chodila nakupovat, mám mě cigára, když jsem chodila kupovat, tak jsem se styděla a říkala jsem si, nesmí se mě ta prodavačka zeptat na nic jiného. Já jenom řeknu jedny cigarety a jestli ona se mě... Na něco zeptá, tak já řeknu jedny cigarety. Tak já bych okamžitě zrudla a okamžitě bych odcházela. Takhle jsem na tom byla. Opravdu? No, fakt. A v rámci toho herectví, tak už jste dneska, jak jsi se uspokojila v tom, že už nemáte problém. Že jste herečka, jak jsi renomovaná, obsazovaná, že nemáte takový to, jak někdy ten člověk má trauma, jestli to vůbec měl dělat. Mám to pořád. Máte to? Mám to pořád, no. Kdykoliv se vidím, tak si říkám, pane bože, jak tohle mi někdo může zbaštit. Jo. No, nebo si říkám, ty tak teď jdu do nějaký nový práce a teď si říkám, ty tak teď to vyjde najevo, že jsem úplně mimo, že vlastně vůbec nemám talent a že všechno to tak jako házím na tu sympatičnost. Na sympatičnost? A vy máte že pocit... Že se jako snažím být milá, sympatická. Jo. A že se tak jako furt směju. A že na tom se to schová. Ona je milounka, no, teda neumí nic, ale je miloučka. Tak hele, dejte jí toho lva. Dejte jí lva, jste dostala dva lvy, že jo? No, mám už druhýho. No. A máte pocit, že jste si jako vychechtala postavně? Klára Milíčková.